Tenisový klub uspořádal první prázdninový jahodový turnaj. Turnaj zahájil vtipným úvodem herec Josef Alois Náhlovský. Představil účastníky turnaje, kterými byli známí herci a podnikatelé. Potom se dostali ke slovu kralupští místostarostové Libor Lesák a Marek Čechman, kteří ocenili zasloužilé členy klubu. Předali jim památeční diplomy a medaile. Oceněni byli Jiří Zpěvák, Miloslav Čechman a Josef Hrdina. Poté nastoupili na tenisové kurty aktéři turnaje, herci a podnikatelé. Hrálo se na čtvrtině kurtu na jeden set. Namátkou uvedeme jednotlivé dvojice. Pitkin Janda, Purych Božík, Prokopec Čaniga, Vlček Holeček, Náhlovský Novák, Bláha Sýkora, Vlasák Kříček. Karla Šípa netřeba představovat. Ten se stal terčem zájmu sběratelů podpisů slavných osobností, zejména z řad dětských diváků. Turnaji nepřálo vrtkavé počasí, hustě mžilo. Všechna utkání byla dohrána s patřičnou exhibicí. Během turnaje nám poskytl rozhovor oceněný Miloslav Čechman. Řekl bych teda, že ta práce s mládeží je v klubu rozhodující, ano. A jsme přesvědčeni o tom, že zejména někteří rodiče, ano, kteří se teda ohromným způsobem starají o své děti, jako příklad uvádím tady pana Sykalu, který má dvě krásné dcery a moc se jim věnuje a to v tom je teda základ a budoucnost, myslím, kralupského tenisu. Dále jsme vyspovídali místostarostu Libora Lesáka. Tak samozřejmě z pohledu města jsme dnes ocenili dlouholeté členy klubu čestným uznáním a pamětní medailí. To samo o sobě hovoří o tom, že klub již funguje dlouhou dobu a přináší samozřejmě městu samé pozitiva. Pro nás, pro město je hlavní činnost mládeže a to, aby mládež neseděla doma, nevěnovala se dnešním moderním zábavám, ale věnovala se sportu.